Víte všichni, jaký nastal čas? No přece čas na Metrobus Express. Prosinec je tu, zima a Vánoce se blíží. Výluky v pražské integrované dopravě však nepřestávají ani u metra, tramvají, autobusů nebo vlaků. I nějaké menší změny nás čekají. Tak se na to všechno pojďme podívat. Na začátku měsíce proběhla další výluka metra. Tentokrát trvala jen jedno nedělní dopoledne a byla na lince B mezi stanicemi Českomoravská a Černý most. Náhradní dopravu tvořila autobusová linka XB z Černého mostu přes Rajskou zahradu, Hloubětín a nádraží Libeň na Českomoravskou a také tramvajová linka 14, která byla prodloužena z Vysočanské přes Kolbenovu a Starý Hloubětín na Lehovec. Krátkodobé tramvajové výluky také nebyly opomenuty. Jedna z těch delších se konala 17. až 20. listopadu v Modřanech. Kvůli pravidelné údržbě svrchního trolejového vedení a kolejí byl přerušen provoz mezi nádražím Braník a sídlištěm Modřany, během první noci dokonce už od Podolské vodárny. Trojka, sedmička i 21 byla ukončena v obratišti nádraží Braník a zavedena byla náhradní doprava X17. Využít šlo také pravidelnou linku 253 nebo vlakové spojení na nádraží Modřany. První noc byly tramvaje ukončeny už na Podolské vodárně, kde se na jednokolejné smyčce otáčely 3 linky. Další etapa přišla u tramvajové výluky na Spořilov. Na konci listopadu měl být obnoven provoz tramvají až do zastávky Plynárna Michle, kde 11 i 14 měly končit na provizorním kolejovém přejezdu. Kvůli havárii vodovodu se to však o několik dní opozdí. 13 zůstává ukončena na Zvonařce. Odklony autobusů 150 a 188 zůstávají ve stejném stavu jako před touto etapou. Trvat to však bude jen 2 týdny. Poté by měl být dočasně obnoven provoz tramvají až na Spořilov, odklony autobusů však zůstanou. V polovině ledna by měly tramvaje znovu končit u Plynárny Michle. Podrobnosti včas uvedeme v některém z dalších dílů Expressu. Dopravní podnik testuje další dlouhý autobus. Zatímco v únoru letošního roku testoval vozidlo značky Mercedes-Benz Capacity L, tentokrát zkouší dvoukloubový autobus značky Van Hool AGG 300. Je dlouhý skoro 25 metrů a jeho kapacita je 75 míst k sezení a 107 míst k stání, celkem tedy 182 cestujících. Nevýhodou ale je, že nesplňuje emisní normu Euro 6, ale pouze Euro 5. Testován je opět na lince 119 z nádraží Veleslavín na letiště Václava Havla. Dopravní podnik ho má zapůjčený přibližně na 4 měsíce, takže jestli se chcete svést nejdelším autobusem v Česku, stále máte příležitost. V minulých měsících postihly Prahu změny většího rozsahu, nyní už probíhají jenom ty menší. Ty se týkají hlavně úpravy jízdních řádů některých linek. U některých linek jsou intervaly mírně zkráceny, na lince 112 k zoologické zahradě jsou naopak intervaly mírně prodlouženy. Na linkách 112 a 236 se zřizuje nová zastávka Stanářka a na některé spoje příměstské linky 348 do Neratovic budou nově nasazovány kloubové autobusy. V prosinci nás čekají další změny, při kterých bude například zrušena regionální linka 442 z Jesenice do Zlatníků Hodkovic, která bude začleněna do linky 341. Linka 173 z obchodního náměstí na Točnou bude také zrušena a část jejich spojů bude převedena na 341. O změnách na železnici jsme vás již informovali v některém z minulých dílů. Přesto je však dobré zmínit přečíslování některých vlakových linek. Vymění se označení linek S80 a S88, takže S80 nově pojede na Sázavu a do Zruče a S88 na Dobříš. Linka z Prahy do Milovic bude nově značena jako S22 namísto stávajícího značení S20. I rychlíky budou přečíslovány kvůli jednotnému celostátnímu číslování. Linka R3 do Tanvaldu bude nově R21 a R43, linka R4 do Roudnice a Děčína bude R20 a R44, R5 do Rakovníka se bude nově označovat čísly R24 a R45 a R32 z Kolína do Štětí bude nově R23. Všichni už netrpělivě očekáváme, kdy se začne stavět metro D. Zatím se nezačalo a minimálně do 2 let ani nezačne. Ale už padl další návrh, a to vybudovat tunel z Pankráce do Písnice bez stanic, které by byly potom postupně otevírány. Takže v první fázi by se jezdilo bez zastavení rovnou do Písnice. Také vám přijde takový návrh jako naprostý nesmysl? Ať už ano či ne, Express tady končí. Nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat hodnocení, sdílet, lajkovat a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!